Vítá vás a tenhle u prvního dílu Minecraft série. Wow. Custom mapy, survival, jak se jmenuje, nějaký konverter nebo tak nějak. Omluvte, jsem trošku nachcípaný ještě. Nějaký spawner, nějaká bez dvojsmyslů. No. Takže, jak vidíme, pastromešky, ještě si nastavím grafiku na pěknou. OK. To je lepší hned. No, kravičku zabijeme. To tady jenom... Hej. Šunka. Šunka, jo. Syrový steak. Slepica, to se tady vzala kde? Jak se... Aha, to se tady asi spawnla. Bezva. To byť bezva, to byť fajné. No. Trošku fail ze začátku, ale to vždycky. To znamená úspěšná série. Tak. Vykopeme. No. Tak. A zahrajím si na Chucka Norrise. Kdo jiný umí rozbít rukou strom, že? No. Já bych to teda neuměl. Jestli vy jo, tak nemám problém, ale já to prostě neumím. Se snažím, jak se snažím, prostě mi to nejde. Pokud se všimáte, co to je vlastně to na mých zádech. Jak je to? Ne. Ne, to je. Ne. Jakým čudlikem bylo? Ne. Sorry? No. Já se jenom vzpomínám na ten čudlik. Tím se otáčela kamera. Je takhle. Tak mám. Bez vahu. Nějaký pláštík s creepem na zádech. Červeným creepem. No. Sakra, tady bude těch krav. Přemýšlím, že si tady udělám kravinu. No. Takže vidíte, mám pláštík. Všichni mi ho zavidí. Nevím teda proč, není na tom jako nic moc zvláštního. Minecraft nemám originálku, jo. Tak. To se když tak popřípadně mluvám. No, do kapsy. No. Harant. Tak. No konečně. Takže asi ostromy nebude, tak jako, ale dal jsem cápek aspoň nějaký jakoby thank you for the sky converter. Tak se to jmenuje. Sky converter. There will be a chest on each island. Bla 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 bla. Počkej, mob. Jasně. To mě radši ani nezajímá. Radši. Zatím to necháme být. Když. Tak. Takže tady někde bychom mohli mít kravín. A kravy blbý. Bez dvojího smyslu. Já mám moc rád krávy. Proč jsem si udělal krumpáč? Co já vím. Tak. Teda doufám, že mi tady vyroste někde tráva. Mají tráva. Ne jako tráva. Bez dvojsmyslu. Přemýšlím, kolik slov má v českém jazyce dvojsmyslu. To máte peach, broské,
No, anglicky... No, anglicky je to bez samozřejmě. Česky, bez komentáře. No, vidíte. Tolik dvojsmyslů, sakra. No to je no, tady si vykraštíme. Dobový prknám. Postavíme si tak. Akorát. A mít jenom takový skromný baráček, no. Střechu jako nepotřebujeme, to je až moc velký luxus. Já jsem to pokacel. A jsem barach, typle. No, já jsem si říkal, že nebudu říkat prostý slova. Už je to. Bude místo říkat nějaký... třeba... Čo je tady málo? No to je v... praseti. No to je v praseti. Proč zrovna krávy, proč ne prasata nebo slepice? Krávy dělají strašný, ty vole. Ty vole už. Ale víte co? Tady budu se sebe dělat žádnýho trotla, šaška, či co. No, prostě pojedem! Doufám, že jsem měl jako... No, problém. Došel stavební motor. Tak. Tam. Dostanu se... Já dostanu, pohodička. Ale z tohohle už nevím, jestli se dostanu tady, no. Ale tady bych mohl mít důl a nějak líp ty schody. Pokud víte, tak to. Dobře. No a... asi to rozdělím na víc částí, aby to bylo přehlednější, tak. No. Takže... Želizo. Beru želizo. Vždycky si hodí želizo. Ne? Beru. No. Ale... Pokud jste v Minecraftu tak jako nováčci, tak asi nevíte, že železo se nedá vykopat dřevěným kombáčem. A taky, když to vykopete, taky jako stěžka. Je se dá poté kamenem. A víte, z čeho se dělá kamenej? No, pochopitelně z kamene. Ale ne z jen věrda takého kamene. To dlaždíček. Tady to teda. Tak jako dlaždice. Ne, kamenná suť? Už to asi klidně je. Sakra, už jsem to dlouho nehrál. To už to bude takových... hodně. Hodně to bude dlouho. No. Trošku. Tak. Potřebuji dřeva. Začínám mít dohat, no. Tak, zabijeme kravišku. Kraviška je mrtvá. Další kraviška. Hej, neutíkej. Haha. Protože to je blbost. Tak, tohle potřebuje být začíná se smílat. Do piče. Já jsem to řekl. Ne. A co? Svět se tady zbláznil. Doufám. A to potřebuju teď zablokovat. Ty paní krávo. Tak. Doufám, že to teď nebude takový jako... Myslím, že ale když to nemá potřební... Asi ne, no. Asi tomu nezabrání, ale já potřebuju...
Postel nemám, no. Postel. Olešky tady ani mi nedá. Tak. Kop. Tak.